Jsem na tomto videu, dalšího videa dneska. Je to... Kamo, nečekejte, že tohle budu natáčet nějak čas. Jo, je to Fortnite. And you fail. A je to tady z Fortnite a da... My se známe z hokej, takže dal mi asi 3 asistence. Kamo, on... Kamo, jak mluví, ty, jak mluví, jak to tam mluví? Když mluvím, tak on mluví taky. To je geniální. Jo, ale já jsem ten největší idiot na světě a první polovina toho záznamu byla tak na 3 FPS. Naštěstí jsem si to všim, tak jsem to jako opravil a už to je v pohodě. Takže tam budete mít jenom tu druhou půlku, kdy to bylo plynulý, jo. Ale tý první půlce jsem si dal kill, takže to tam prostě musím dát. Jo, ale užijte si video! Dávám ready. Oh, mám kill! Bro! Pojď takhle sem, Vojto, pojď takhle sem. Vidíš ten barák označený, tak jo. Tam pojď. Pojď ti pomoc. Jo, pojď, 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 dobře, Vojto. Jo. Já tady máš bránu nějakou. Jo, dík. Okay. Jo. Jsou tady ještě další, bože. Tady tohle jsem. Dobrý den. Mám pistolku a vyhraju hru teďka. Very good. Tady se mi platí brát asi jenom fialová a zlatá. Jo, když mi zastavil, okej. Okay. Dokáď ty vole. Tam já už ho vidím, klej toho dám, ten je špatnej. Jestli chceš ho dělat si obě tabu, vole, aby se ho kontal. WOOOOO! Ale týpek. Tamhle. Na NVčku. Aha. Horašnout. Že to bych jenži musel umět stavět! Druhý, počkej, jak se stoupá? Jak jsem si lehnul? Já nevím, jak jsem si dřepnul. Dřepneš si tutorial. O, další borci. Hajzle, do frasa, počkej, pistolka. To mě vždycky zachránila. To je tamhle týpek, dobrý. Zvonoknul, dobrý. Wow! Vojto, ty jedeš? Jdem tam, Vojto, jdem tam. Ne. Byl jeden noklej. Nemůžu ho trefit. Další noklej. Pak se tady další tým asi někde. Já mu zkusím dát no-scope, kámo. Tak jsem to nadal. Ne! Počkej, Vojto, nezabijej ho. Jo! Ne! Fucking idiot. Ty vole, summer play. Kde je týpek, kde je sráč? Kámo, co mě dal za laser ten borec? Tak to jsme fedeli. Kde je? Kde je? Kde je? Tady umím. Ne, ty suko! Kamo, on je úplně vysprejoval. To je úplně nějaký debil. Jak mě mohli zabít tyhle ty týpci, kámo? Ty jsou úplně hrozný. Jo, no, jsou úplně hrozný. Jsou zlý, no, já se mají rádi. Ok, v pohodě. Dnes tak to jsou stream sniperři, Vojta, že ty streamuje? Hehm. Co to označilo? Kurňa, vlastně spacem se zase vyskakuje. O, česta, počkej, jak se musím vystavět. To byl, takhle se to dělá. Oh, jo. No teda nic moc tam nebylo. Kovoj, to nebudu ti kecat, ale můj loot se rovná ty vole hovnu, který jsem si ráno položil do hajzlí. Jo no přesně, můj taky. Jo, máš tady pistolku, Vojto. O jo, zlatá pist... My jsme to dokázali. Jo, jasně. Já jsem myslel, že mi někdo sejm... Ježíš, já jsem vystřelil zase, okej. Okay. Já jsem to... Já jsem idiot. Jo, vrtulník. Jo. Tvá, skurvený vrtulník. Už nemám náboje. A hraješ hry teď jako hodně, když třeba nemáš co dělat? Ne, když nemám co dělat, tak většinou chodím někam do prasa. Třeba na koledu. Ne... To já moc ne, protože já tady nemám žádný kamarády, Vojto. Já jsem na vesnici a nikdo tady není. Já jsem taky na vesnici, ale já tady mám spoustu kamarádů. Já tady mám Karhana a tady mám spolužáky. Já tady mám Frantu, Pepu a Josefa, jsou to mý ty vole, jsou to mý ty kámoši, který se mnou leží v posteli každý den. Okay. Mamko mi nevěří, že žijou, ale já to věřím. Co je tady tenhle ten Lucas? Light Saber. To je ten meč, vole, Star Wars. Wow, zelená barva, kámo. Dám si za to třeba... Nevím, něco tam prostě dám. A takový jak tam tancuje prostě.
Jo, jeď, Vojto, jeď, jedu. Zleva jde borce, tak to nám pryč hodí, Vojto, my chceme vyhrát. A s tebou to není jednoduchý. Na tam. Jo, přesně Vojto, přesně do něj, val to do něj. Tamhle je ten. Je tam. Jo, jednu. Oh, oh, jo. Hajzl, ty vole. Je nějaký noob. Pojď to. Tak, kde, kde, kde? Udíkáme. Tamhle je. Mrtvej. Jo, běžím, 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 jsem tu, jsem tu. Tam. Jeden noklej. Jo. Tamhle. Ty vole, tamhle. Sráč mě nok. Prasa, já zdrhám. Ne, tak jsem tak nezdrhám. Čekej. Jo, dobrý. Ne, zůstaň sad. Naše u nás. Ty vole! Čurák. Tam byl jinak tryhardíš, ty. Ty vole, jak to? Chyba ten meč tak nenávidí, jsem nejde měl umřel. Máme zabít? Jo, zabije je. No, on mě noknul. Vojto, on tě zabil ten bot? Jo, já nemám žádnou zbraň totiž. Aha, tak to. Vojto, vem tu zbraň a naložím. Jo, jo, naložím jim, hajzl. Jež, Vojto. Hajzl, takže, tak jo, takže ty. Oh, on tam on žije. Dobrý, takže vy. Mě takhle zrodili, stráčo, já vás zabiju, vy stráč. A jízle, to je pistolka, a bot. Já to vezmu, a týpek. Tam je týpek. Jo. A měl by to být někde ještě druhej, já jdu radši za tebou. Jo, já vím. Jo, běží. Tam je týpek. Jo, máš ho, dobrý. O, tam jsou borty. Jo, já ho trefil, zase. Dobře, Vojto. Wow. Legenda. Jo, tam, já tam to hejnul taky. Pojď, rašujeme. Dobře, Vojto. Dobrý den, noklej. On na mě naběhne, kolik jsi mu ubral, nevíš? Já jsem mu ubral tak 50. Jo, Pet. Pěkně. O, raketomet. Pistulka. Nemáš nějaký rakety, jakože náboj do rakety? Já mám, no. Mám dvě. Jo, jak se vyznáš, Vojto, jsem čekal, že ti budu muset radit, tak vypadají rakety, ty vole. Já hraju EG, ty vole, tam je taky ten RPGčko. Dobrý. Wow, pistolka rakety. Zlatá, tak to beru. Já nikomu nevidím, to je PUBG, vole. Já skopnu míst dolů, já jsem fotbalista, já jsem takový Ronaldo tady. Pojď, okay. Vojto. Go! Jo, ubral jsem 23. Kamo, já jdu po něm rotačák, to stáč. To čo? Ty vole, já zabil! Já si toho člověka zabil! Jo, pěkně. Ne! Co od... Ty vole, David! Ty vole! Kamu, dva týpci s mečem, to jestli dáš, tak seš pán. Jasně, že to nedám, že? To je další dva, vole. Jeden knock. Jsem 2v1, ale to je fakt super. Ty vole, pěkně. Let's go, kámo! Let's go! Pěkně!
kokos! Kámo! Ty vole, pěkně ty! To si děláš prděl, kámo! Máš vejdvoj to, máš tam ode mě vejdvoj, jo, mám vejdvoj! Kámo, já si myslím, že tohle to, tohle by mohlo být pěkný konec videa. Adamův kanál máte dole v popisku videa. Tam tohle vidíte normálně, Viktorio. Už se podívejte na víc videí, zčekněte. Můj vedlejší kanál, Adamův kanál, no nic. Takže, vax čus! Čus!